A teď budeme bránit Bastoň. Nebo nějaký velký útok, který potom použijete znovu v United Offensive. Jo, 25. prosince 44. This is the best and worst cup of Joe I've ever had. Don't know how the crowd stomach this stuff. You ought to try their cigarettes. A toast to Sergeant Barnes. Thanks for the weapons and the chow. Hey Shaney, how tick do you think Jerry's gonna be when they hear their supplies got hijacked? To je 100% něco, co potom udělali znovu v United Offensive. 100% jo. Kapitáne. Kapitáne, máme problém. Říká se tomu Ty máš 6 gečko! Ty chuligáne, kde jsi to vzal? Au. To nebylo nejrozumnější během té artilerijní palby. Já vím. Sám jsem si to uvědomil. Čau. Já mám karesa smí... Jo, oni přestanou padat, aha. To je mission failed? Je, člověče. To se divím. Kde vzal to STGčko? Já vím, že jsme ho jako šlohli těm Němcům, ale jak to, že z toho dali jemu a mě ne? Au. Au. Kde ten zdravotník? Děkuju. Čau zdravotníku. Máme tam určitý problém. Dobře, jdem. Tomu už nepomůžeš, pojď. Ty jsi blázen. STGčko. Au, to je mi jedno, mám STGčko, au. Dobře, tak zase tak jedno mi to není. Právě jsem zemřel, ale máme stegečku. Dej to sem. Ještě ne? Očividně už můžete probíhat svýma spolubojovníkama a já běžím.
Já tady nejsem. Jdem. Nechceš mě healnout taky mimochodem? Kam běžíš? No dobře. Jdem. Tak když už jsme ji neměli čas používat. Počkejte kluci, kam jdete? Zdrhej, chlapče. No. Dobře, jdeme zpátky pro bazuku. Tady minomet, když tak. Znič tank bazukou. Co mi to připomíná? Úplně to stejný bylo o pár měsíců, možná později. Ale v jiné hře, jiné sérii. Ale je to až velice zajímavě podobné. Ježiš, jako vážně? Ale no tak. Tak tudy má někde, musím prostě úplně tupě takhle? Ne, rozumím. To dává smysl. Myslíš, tady má taky ne. Pane bože, tak kde až to můžu obejít? Tu? No hurá. Teda doufám. Ne, to je už u toho medika. Locate and defend the left flank. Já ho zuřivě hledám, ale ty stromy mě nepustí dál. Jakože vážně. Naštěstí najednou se zapomnělo na to, že to mám časově omezený, očividně. Tady má bych šel, ale tady mě nepustí. Vidíte? Jde tady taky nejde. To je dost.
WTF, tady má jsem to předtím zkoušel a nešlo to. Proč jsem tady, vy dementi? Jej, damane, no to bude zážitek teď. Dobře, tak já vytáhnu STGčko, no. Že jsem nenašel tu bazuku, to je pravda. Kde ta bazuka? Někde tady má bejt? Já ji nevidím. Tu! Jo, už ho vidím. Nevšimejte si mě. Shit. Shit, dobře. Musím být víc vpravo. Ale aspoň jsme to zvládli. Hlavně, že jsem hledal to levý křídlo jako dement, že? Tak, kde je tady? Oh. Nabito! Díky, chlape. Jseš můj hrdina. Počkej, a kde se to láme, nebo jako? To není fér použít na pěchotu, pan ze Šrek. Lol, ten trefil vlastního. Super. Jste si jistí? Asi jo. Victory, bitch. Ale to není vše, to mě překvapuje. All right, boys. It's now or never. Brown, you go left with Foster, Drake and the others. Hatcher, you're on that 30 caliber. Take Benson, Verona and a small squad and hook right over the pass. Barnes, you and I will take a squad straight up the middle. Find cover and wait for my signal. To vypadá jako tank, pane. Já vím, já nemám. Zničil. Au. Já jsem ho chtěl zničit, ale nemám. Au. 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 Ty ses tady spawnul, bullshit. To teda jo. Já se musím pohybovat s nima asi. Co to je za pohyb?
Střílej! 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 Tak má pancerník, what the fuck? Já myslel, že ne? Zvláštní. Já jsem to už nemohl vytáhnout předtím. Já nemám nabito. Nepříjemné. Ty mi nemáte nic? Můžu, hustě! Akorát nemůžu otočit. Kunták! Jdeme do toho kostela, dobře pane. Dostanu snajperku. To nemá být kostel, jo. Zajímavý kostel. Ne, kapitán umřel. No, on tam taky běží. Dobře, nebudu si hrát. Asi čisto, pane. Jdem nahoru. Je tam Němec? Jo, už to vidím. Prosím. Tuším Němce. Já jsem chytrej, že? A teď toho jsem sejmu. No a nečekaně snajperka. Holy moly. Mě bude chtět jít asi zestřelit, co? Mám tu zůstat. Ale nikoho dalšího už nevidím. To je ten můj minomet. Možná je to pode mnou. Však jo, neboj. Což mám? Aha. Já jsem tu snajperku ztratil hned, jak jsem slezl z toho kostela, jo. To je škoda trochu. To mám zničit? Ne? Můžu si to...
Tak to jsem nevěděl, ale beru. To byl cool moment. A dokonce i ta 880 zůstane tak, jak jsem ji nechal, to oceňuju. Neumírej, prosím tě, kapitáne. Tě potřebuju. Sergeant Barnes, over here. Co to je? Brokovnice? Brokovnicí? No toto. To bylo zvláštní, ale jsi Američan, jsi. Nebudu to rozporovat, co jsem právě viděl teď. No konečně si na to trochu zareagoval, jsem po tobě vystřelil. Někde tady je, ale... OK, dobře. Třebu lékárničku, chlapci. MP40 je taky dobrá, ale ta lékárnička lepší. Dobrá, jdem nahoru. Lol. Ja, danke. Sektor čistý, bych si dovolil říct. Ne. Ještě někde někdo zůstal. Tady? Tak pode mnou. Alarm! Dis. Bude v zadní části hotelu určitě. Jo, tady zbyl. Entschuldigung, my here. Pane, je to čisté. Dobře, tak já půjdu jinudy, mě to nevadí. Najdi kapitána. Dobře. Asi tuším, co mám udělat. Jo, už se to zničili, dobře. Dík. To byla štuka, pane. To jsem já, pane, nebyl, ale ten pilot to posral sám. Elizabeth Stone. The crops should be full in Belgium this year. The soil should be fertile. The price has been dear. For wheat should be red on the hills of Bastogne. For its roots have been drenched by the blood of her own. Battered,
and reeling, we stand in their way. It's here we are, and here we will stay. Embittered, wrathful, we watch our pals fall. God was the end of it all. Confident and powerful, they strike at our lines, but we beat them back, fighting for time. Berserk with fury, they are hitting us now. Flesh against steel. We'll hold. But how? For each day that we stay, more mothers must grieve. For each hill that we hold, more men must we leave. Yes, honor the men who will someday come home. And pray for the men. Neath the hills of Bestone. Although the enemy has taken a beating on most fronts, they refuse to end the war quietly. This suits the Russians just fine. Georgi Zhukov, the Soviet general, is planning a major offensive to crush Berlin itself. Our side will back them up with air cover and ground support to the west. Once the Reds row their T-34s across the Oder River and into Berlin, I doubt they'll leave much standing. From what we've heard, the Soviets have their own heavy axe to grind with the fatherland. Something about 20 million dead. It's no longer a question of if the Germans are defeated. The question is when. Sergeant Jack Barnes, April 1945. Takže jsme teďka fakt v Berlíně, jo. Ale... proč? To se dozvím, doufám. Berlín. Srdce německé říše. O půl paté ráno. Думаєш, сьогодні буде нашим днем? Хто знає, Сталін хотів взяти Берлін ще прошлого місяця. Да ему все равно, сколько нас здесь поляжет. Ты видел новые Т-34-ки? Ребята говорили о них. Серега сказал, что он уже водил. Правда, что ли? Наверное, въехал в стену, а? Это же, я сам скутечный рус. Ага. Барнс, one of your planes went down. Воу, пепе щит! Нагант? Мусин! Tak já mám skutečně Mosina, hustě. Takže já jsem myslel, že se tam infiltruje jako ten Američan, ale ne, já jsem... já jsem skutečně Rusák. To mě překvapilo. Pozitivně ale. Tady se nějak zuřivě střílí, já nevím proč. Počkej, ale PP Shit není na 46 nábojů. Ten je prosím na 1,70. Pokud má tenhle zásobník. Ale dobrá. Proč to nebouchlo? On to uhasil, jo. OK. Jo, no a potom projde. Tím nákladňákem. Bouchneš nebo? Mhm.
Berle. To bylo hloupý ode mě, ale spíš mě zaráží, že ten nákladňák jako nic. Tak, doufám, že ten nákladňák vybouchne. Zapal to zas. Nebo, co s tím? Jo, takhle, já mám do toho vystřelit. A bude to fungovat? Dobře, to jsem nevěděl. Já vidím další nákladňák. Ten rozhodně nebude ruský. Škoda. Škoda, že ten minomet se nemůžu otočit. Třebu lékárničku. Mám strašně tragicky málo života. Já ty Němce nevidím a to mě znervozňuje. Oni možná sami přestanou střílet. Jo, víte proč? Protože prší. Jasně, už tomu rozumím. Tak tohle je pas, jestli jsem někdy nějakou viděl. Jde to doufám náš tank. Ne. Tam byl ten borec druhý. Ale to byl, to myslím byl Panther, že? Pokud jsem dobře viděl. Jo. Ale no tak. Dokonce mám i ruský granát. Je tam. Viděl jsem ho tam. Ale ta lékárnička by se hodila. Ale prohledávat to kvůli lékárničce fakt nebudu. To mi ještě asi není vidět ani. Tam je sniper, ty brďo. Čau. Možná jsem ho trefil, ale pochybuji o tom. Sakra Rusové, proč já jdu sám? Dobít Berlín.
Řidič, s tím jsem nepočítal. Nabito. Dík. Ne, ale vážně, Rusové, proč musím dobít Berlín jása? Nevím. Jo, tam. Proč musí být sám? Co to je za obrácenou taktiku? Fakt mě ten granát škrábl. Já jsem myslel, že jsem dostatečně daleko. Oslnilo vás to? Mně ne. Sakra, tam je da... No, toho jsem se bál. Kam jsem dal tu nálož? Sem? Ne, z druhé strany. Mapa kancelářství, k čemu nám to je, stejně se ten lolek zastřelí, tak je to jedno. Co to je? Jako kdybych si neuměl odpovědět sám. Jdeme nahoře. Sniper. Někde tam. Jako uznávám, vy toho asi moc nevidíte, ale můžu vás ubezpečit, že já v podstatě taky ne. Já se orientuji jenom podle těch jejich výstřelů. Jo, já nemám. Oh shit. Už mám. A už chápu, co to bylo za baťoch předtím. A to sestřelené letadlo jsem tak nějak našel už předtím a... jako nic se nedělo. Jo, on je americký. Dobrá. Javol. Chci říct. Hlavně nehodí granát. Vzali kde mimochodem. O, díky bohu, lékárničky dvě. Sice jenom ty malý, ale to nevadí. To úplně stačí. Jinak tohle má být zničený Berlín, jo. Fuck. Guten Tag. Lo
Jo, tam seš. Kde jsi tam vzal? Já vím, ale tady je lékárnička. V tom deště nikoho nevidím. Já už ho myslím možná... Co ty děláš na tom tanku, ty idiote? Teď vybouchl. Vlastně zdá... Ti dám takový hendého. Můžu jít sem? Fuck. Děkuju. Ti dám taky granáte. Ještě bude bolet hlava. No a takhle si my tady v Berlíně žijem, no. Můžete si to představit na nejvyšší obtížnosti, když to bylo odporný. A někdo po mně střílel, ale. Ježíš, tak tam dej! Bože můj! Sniper. Uf. O, lékárnička sebe hodit. Kde berete tolik nákl... Nákladňáků. Nevystřel, ne, je to zbytečný. Počkej, co? Granáty, oh oh. Myslím, že jsem ho trefil. Jaj. Hej, já jdu pro seznam dvojitých agentů. Proč jdu vlastně sakra sem? Hop. No. Jaj. Kde berete na to benzín, sakra Němci? Víš co? Já jsem chtěl jít pro tu 880, totiž. Ale myslím, že bude lepší. Kde jsem vzal toto? Jo, já mám dvě, jo. Lol. To jsem zjistil brzo teda. Netrefíš se. Asi bych měl jít. Au. Nabito, nabito. Jaj. To jsem nečekal. To jsou čtyři tanky. A odkud přijede ten další? Hmm. Jak na to?
Čau, tankisto. Víš co, já půjdu zpátky schválně. Bullshit. Protože já ho nemůžu trefit a on mě, jo. Bullshit. Já jsem nenabíjel. Prosím. Tohle není rozumné, já vím. Ne! Jaj, já jsem netušil, že do těch dveří můžu vlézt, já jsem začal blbec nabíjet. Jsem věděl, že se těmi dveřima. Blbá. Danke. Hilfe. Víš, že jsem tady se sáku. Sakra se divím, jak vám to mohlo trvat 5 let je porazit, vlastně 6 let je skoro porazit, když to takhle naivně blbý. Je hele, safe. Krát potřebuji kombinaci. O! Oh. Celá překvapivě je umístěná zde. Seznam dvojitých agentů. Není tady uniforma, že bych se převlíkl za Němce? Chtěl moc. Ty vole, to je ruský tank? Když tam byl ten granát. Já jsem ho nestihl sestřelit toho dalšího. Vidím ty granáty. Tak už potom chápu, jak můžu sestřelit ty 4 tanky. Respektive... Já vlastně ani nebudu... To je jako vážně, jo. No dobře.
To jsem nebyl já. Nabito? Cože? Mám zbytečně málo života, ale ne takhle na začátku. Jo, to jsem tady. Tak proč jsem sem vůbec lezl předtím? Ale no tak. To nedám. To musí začít od začátku. Cože? Jo, dobrý. No dobře, uložím si to, ale. Pro jistotu. To bylo jasný. Čau no. Vidíte ho tam? Cože? No proto. Já myslím, že to je výbušnina. A nic? Tak ne, no. Shit. Nabito! Odkud přijede, by mě ale zajímalo. No dobře. Žádně nebude pro následovat. Okay.
Teď tohle jsem zničil. Mám za. Možná ne. To je tygr. Uh-oh. Že já střílím do té mrtvoly. Chceš to risknout? Očividně jo. Cože? Wow. Tak to při mě stál normálně Stalin s Mao Tse-tungem teď. Jo, a přesto mě to trefilo, rozumím. Sergeant Barnes, do you read me? This is Captain Monroe. If you're reading me, we need you to destroy the far bridge. Repeat, destroy the far bridge. Tak se mám. Panzer division trying to flank our position, and the only way we can hold them back is to drop that span into the river. Out. Zajímavé, no ale dobře. Ale trochu mě překvapuje, já jsem si myslel, že jsme Rusové a najednou jsme zase, za Američany. Respektive zase jsem ten stejný člověk, kterým už jsem byl, tak já myslím, že jsem Rus. Ale to by vysvětlo jako, že jsem infiltroval Rusy, hraju si za Rusa, na Rusa, ale jsem Američan, no dobře. Škoda, že to není trochu víc vysvětlený teda, no. Ale to je jedno, jdem. Tak vybouchneš, nebo? Tomu tanku to nic nedělá. Dobře, zkusme toto. Joink. Ne, tak jo. Takže jsem pořád ten Američan, ale který infiltroval ruskou
jednotku. A nebo jsme všichni Američani, jenom si hrajeme na Rusy a proto jsme spolu mluvili rusky a ne anglicky. Otazník. Čau. Sergeant Barnes, listen up. Those tanks are sitting ducks from the air. But you must engage the enemy and hold that line until our bombers reach your position. ETA is 2 minutes. Give them hell, son. Dobře. Naštěstí nestřílí po mně. Kde vzali Němci tolik tanků, by mě zajímalo, v Berlíně. WTF. Pohyblivých tanků navíc. Co to má být toto? To opravdu? On se odpustil do mě, jo. Vystřel. Kuš. Tak to už jsou 2 minuty, si myslím. Super zásah. Aha, já jsem poslední tank asi. Jinak nezničili jsme náhodou ten most? Tak jak je možný, že na něj furt jezdí jednotky? Nebo já spíš jsem ho zničil. Solid in the trenches, Barnes. The CP's anxiously waiting for those documents. Get back here ASAP. Godspeed, Sergeant. Over and out. Tak skutečně jsem tajný agent. Ale jak říkám, mohli to trochu víc vysvětlit. Something. It's funny how one can lie and remember things of days gone by. And in perhaps one short minute, recapture a past year and all that's in it. Everyone stores up things that have passed. Some are forgotten, others will last. But a soldier who has been to war has in life's memory book. Something more. Something that can only be in the memories of men like you and me. Something that is born with shot and shell, develops and grows in times of hell. This comradeship, as it is known by us, of which we never make much fuss, is this something which in our minds was set in lands where many are lying yet. And so I remember from the start the friends I knew, now far apart. My soldiering is done, and I leave it behind. But
that something comes with me in my mind. A to já si předpokládám všechno, že? Když jsme porazili Němce. The fall of Berlin was a bloody nightmare of house-to-house combat. The Soviet losses were staggering. But from the moment Red soldiers raised their flag over the Reichstag, the Allies had sealed Germany's fate. The long war for Europe was over. Adolf Hitler, who had promised 1,000 years of pain, lay dead in his bunker. Soon they'll draft and sign the usual treaties, award their medals and campaign ribbons, build their memorials. But mourning the count was dead. That won't end in our lifetime. And to the generations to follow, I offer the hope and prayer that somehow we find our way to a lasting peace. Sergeant Jack Barnes, May 1945. No teda upřímně řečeno jsem v šoku z toho, jak krátký to bylo. Si vemte, já jsem to dohrál za 2 hodiny a něco, takže to znamená, že to jsou 2 epizody, asi předpokládám. A dobře, přineslo to spoustu novinek, jako například možnost lozit do všech přítomných děl a nebelwerfrů a flaků a nevím čeho všeho dalšího. Spoustu nových zbraní, že jo? Britská výbava, Sten, Lienfieldka, Webley, granát, potom ruská výbava, Mosin, PP Shit a ten, jak se jmenuje ta ruská pistolka, Nagant? Ne, teď si sakra nevybavím. Já bych řekl to Karev, ale ten tam není, to je ten druhý. A samozřejmě ruský granát. A to je vlastně všechno, ale teda přiznám se na to, že to trvalo 2 hodiny, tak většina... Jasně, trvalo to 2 hodiny taky z toho důvodu, že jsem to hrál na střední obtížnost, takže jsem se daleko méně zasekával, i když pár zaseků jsem tam měl. A jsem docela v šoku z toho, že jsem zvládl tu tankovou závěrečnou misi na první pokus, i když jsem měl milimetrik s tím tankem. Ale na to, že to byl datadisk a kdysi dávno, než vznikl odporný pojem DLC, tak jsme tomu říkali datadisky. A když si vezmete třeba, že datadisk pro Warcraft 3, The Frozen Throne, tak ten byl hodně velký. Tohle bylo teda dost krátký, tohle byl skutečně takový typický moderní DLCčko s pár misema a čau. Zatímco tehdy většinou datadisky dávali třeba aspoň 4 hodiny, jako. Záleželo samozřejmě hra od hry, ale většinou aspoň ty 4 hodiny to bývaly obsahu. Tady jsem na půlce toho, co bych očekával. Takže jsem schválně zvědav, jak ten druhý datadisk, Breakthrough, který budeme mít v Itálii, mám pocit, to znamená Sicílie, a mám pocit, že to končí v bitvě o Monte Carlo, pokud se nemýlím. Teda Monte Cassino, ne Monte Carlo. Monte Cassino. Tak jsem zvědav, co přineslo tohle, toho druhé, ten druhý datadisk, furt mám nutkání tomu říkat DLCčko, ale Jiřo, tenhle výraz musíš se odnaučit, protože toto je hra, která ještě byla dělaná poctivě. Ale musím se přiznat, že pokud někdo nadával na to, že toho dostal za své peníze málo v případě Spearheadu, tak s ním musím souhlasit, neboť to bylo fakt krátký teda jako. Neříkám, že to bylo špatný, bylo to zajímavý, ale mrzelo mě třeba, že víc nevysvětlovali to, co se vlastně v těch děje. Jako jasně, můžete říct bráníš bastoň, co na tom chceš vysvětlovat. Ale zase třeba v tom Berlíně, já vím, šel jsem pro seznam tajných dvojitých agentů a tak dál, ale třeba proč, kdo mě tam poslal, co se dělo, kdo byli ti muži se mnou, byli to Rusové, Američani v převleku, kteří si hráli na Rusy nebo co, nic mi nikdo z toho neřekl. Jo, ještě to STV-40, vlastně banová zbraň. Což mě upřímně řečeno mrzelo docela, myslím si, že to by si zasloužilo trochu víc, jako ten seržant Jack Barnes a jeho monology mezi misema byly dobrý. Neříkám, že ne, ale zasloužilo by si to trochu rozpracovat, si myslím, podle mého soukromého názoru. Takže titulky jsme viděli, tak ty já přeskočím. To je všechno a zítra se podíváme na druhý a finální datadisk Breakthrough.